Proč jsme si vůbec vybrali srdce pro přírodu? Protože si myslíme, že příroda je důležitá a příroda je důležitá hlavně pro náš život. A proto i vy byste se měli ke přírodě chovat, tak jak je správné. A jak vlastně probíhaly přípravy na naše srdce pro přírodu? Na to se už podívejte sami. Protože bez přírody bychom nežili. Jaká je tvoje nejoblíbenější kytka? Sedmikrátka. Asi orchidej. Život, no.